dalšího videa, tak Mesiáka. Já jsem Dave a Simon. No a pustíme se do toho. Teď nás čeká. Takže čekej, že se rozdělíme skill pointy. Náš oblíbený parkour nás čeká. To je pítlavina. Já jdu šetřit na tyhle, já jdu šetřit na ladík. Jo, my nesmí zdrhnout, ten hajzl. Tak prostě si nový takový ten black flag, jak se vždycky měl přes ty zdí. Takový ten zelený puntíček, no to bylo i v tom. Já potřebujeme orlí zrak, že? Jaký orlí zrak? No jak máš tomhle, jak máš, asi si jo, udělat. Synchronizace. Ne. Orlí zrak. Jo, mám v tom prdel, dlouho jsem to nehrál. Pojď! To je kokos! To si o sebe řekl, hoď má hezky, Dave. Co já? To on, vole. On spadl. Ček nechápu, to máš skočit normálně. Ne, teď máš slidnout po té střeše, ne skočit pod tu střechu. Já už jako hodně dlouho nehrál. Ne. Hodně dlouho jsem to nehrál. Follow the hole. A pro ty, co se do anime, asi vypadá trošku jinak, ale nevadí. Koho to myslíš? Ty druhu. Tak ne. Žuloš potom, že bych... Neskákej. A jak to mám tady dát? Vidíš to? Aha, ne, to je taková. To mě ukázal mi dřív, ne? Hej, počítali, oni počítali, že ne každý kreten skočí dneska. Já jsem kreten, skočím. Pokud už ti tam měl. Já jsem ho chtěl poprdeli plastom mečem. They killed him, just like that. Ty jsi chtěl plácnout poprdeli mečem? Ano. Je vrá. One of the girls ran with the Shanty Crystal and... Jo, prostě, že blablabla, on někam zdrhá normálně. Máš zabít. No. Vypadí mě. Glum. Zvoníci k Matce Boží, víš, jak ten taková ta dvátka, co jsme se dívali, když dívali. Zvoní Matky Boží. It's gone. Not if you follow it across the rooftops, quickly. Kokote, vem to. Okej. Zakopne to. Ne! Tady to nejvíc bude na hovno. Já to osmím. Tady je oblíbený parkour. There it is. Jo, já jsem tady začne házet ty věci, ten parkour. Pojď sem. Nevybral si Jump across, you can do it. Já to spadl dolů hlavně. Několikrát bych spadl dolů. Leva. Perhaps that foul thing took the high road. There's no time. We have to get through there. Co máš problém? Jasný, něco na první vyskočil. Those shingles are slipping. Ne, máš jít tam. Jo, vážně? Can't hesitate now. Shift. Já vím, parkour mi moc nejde. Dave, ty jestli jim budeš hrát Assassina, dej mi vědět, zasněju se. Wow, to skočí. Jo, počkej, to ne. Jde. Padnej. There's no other way. Jump! A jo, tam je ten řetěz, co se utrhne vlastně. Aha. A ty skakat nemáš. Ale až potom. Tak tam byly dvě cesty nebo co? Ne, to byla taková slepá. Juko! To víš co věc. Kurma. Tak tady to bude prostě. Les! Fuck them. Parkour. Ok lidi, tohle byl fakt dlouho, jako. Se mnou určitě. A tak padal, a padal, a padal, a padal. On to skočil. Teď jsem fakt myslel. Viděl se k tomu, tak ten celá rychle těch propadla. Když to propadne. Tak proč na to skáčeš, když se propadne? Podle tebe. Jsem si uměl. Bych vás už umřel, asi 3krát, ne? 3krát přesně.
byl loading zase dlouhý, no. Loading level. Loading level. Loading level. Pardon. Teoreticky si ho mohl zkusit sejmout tím lukem. To by nepomohlo. Třeba. Třeba ne. Ale co když jo? Třeba ne. Ale co když jo? A co ne? Na ser si debil. Tak je to už nějaká doucha, ty buzno. Cože mi to šňáka. Já ti do zoo. To není tak špatný nápad. Počkej, v Olomouci mají šňáka nebo ne? Já jsem teda neviděl nikdy. Možná proto mě nezajímá ten školní výlet do zoo. Tebe tam někde utíká gula, ty stej házíš krabičkama. Hraj to trošku příběhově. Jo, vlastně. Vidíš, utíká ti. Ty seš. Heal. Ne, čekaj, no. Já si křubu prostě. Čekaj, dobře. Projď za tu. Jo, tady bude zase jak se viděl. Vidíte, co myslím, A já? to nekromant se bude, ne? Jo. Negroma? No ne, jak tam máš potom žebříku. No a potom Já vím. vítězu a jak musíš. Houbičky! Dobrý, ale. Světovat. Houbičky máme. Já si to ještě. Ukoveš tam pak takový ten vlastní meč. Já si řeknu. Jasně, proč ne? Ukoveš tam pak ten vlastní meč? Ne. No jak to taková rovnička secret. Tak můžeme. Jestli nedá. Ale já nevím, jestli mám tu sůrky, víš? Vlastně myslím. Kladivo tam bylo, železo tam taky rozteklo. No, můžu si vykopat, no, víš. Taky dobrý, Už jsem si vzpomněl, co nestáčím na téhle hře. Tak. Jevříky. Jestli tak blbě leze. Na to sprintování s takama to se mi vždycky nejvíc líbil. Tak aspoň. Power money is increased. Steel. Konečně mě poslech. Co je alt? Jo, to je jak oni ti neslyšou, že vůbec? Jo. Aha. Force right, tady. Ne, nic si neslyšel. To byl vítr. On je to jako kdyby nalákal všechny na sebe, viď? Alá, lidičky. Je, počkej, to je jak se zlomí vás, ne? No jasný. Toubolové. Brusle. Tudutududu. Já bych nemohl, kdyby se na to Se. Ne. Ty nemáš maním. Děkuji za mlet. Děkuji za mlet. Děkuji za mlet. Vysplat. Ne. Aha. Já s tebou už muset vzít svým stylem, než... Ale... Jeden vole. Bych řekl, že by bylo lepší, kdyby si rovnou zaklapal na začátku. Ten se proletěl. Jo no. To mi myslím, že... Nepřibližíš ti to altem náhodou? No. Altem. To zmáčku si to dole. No. Židi? Nešli. Takže...
něco si říct, ne? Já vím, že jeden z těch zmrdů má klíč od toho. Nějakých vyjebaných věd. Tam. Trapdoorky. Já jsem jednou mohl prostě přijít, nemohl se najít klíč od tohohle. Neskákej. To už nějak padlo. Tady jsou, počkej, jestli jsem to podělil. Tam nahoře je hajzl, nevím. Nebylo by logičtější nějak přesejmout toho dole? Nebo se že jo? Au! Davidku. Co je to? Fire. O, ty máš Já proto nic jako... Kurva, to je moc žhavý. Chtěl bych říct jako co, ale ne. Taky jsem nad tím přemýšlel, no. Tak. Utek. Počkej, já jsem mi zabil jako jednou ranou s tím lukem. A teď přiběhnou. Přece, že jo. Tak jdi do těch trapdoor prostě. Jdi po příběhu. Pojď, sniper bylo zmrde. Šmigu se na tom žebříku, hej. Hned se proletí dolů. Počkej, tady bylo mít, jo, tady krapka. Bereme, co můžeme? Nemůžeme nic, super. Ne, Ale řetěz. Počkej, řetěz. Aha. A? Tak ty asi nezabít všechny. Jebaný. Tak dáme si trošku prdel, ne? Co je to? Haló? A ty už tady nebude. Here you are. Ne, to nejsem. What was that? I think he went that way. Jako, nic, kamo. Asi si zaklepal, má rád slušný vychování. No. Měl parkour jistý. Tak já tebe nechám, když je hodně, okay. Cože nás říká? Gotcha. Krupáč. Jídou, kavla. Ale ten dveře je deserter, no. To je docela srbe, jako, že si mě bojou. Tak buď rád, co ti po příběhu. Čekaj, první musí zabít. Ne, musíš. I think he went that way. Prostě mrazí to. Oh. Nemáš šanci, vole. Tak okej, no. Jedinej roh v místnosti a mě ho trefí. To bylo divný. Dobrý. Ty ho sekneš jakože do krku a najednou ho probodneš do břicha. Super logika. Počkej, já vím, kde ten super rubí, jaký myslím. Tady na tom jsem měl už pointy. Jestli už jako mě. Here you are. No jako, já jsem tady. Show yourself. Mhm. Až do oka bys nechtěl? Pík do oka. Ty zmůžu. To se jako, já tě tam ho... Ty jsi začal, on ti chtěl sloužit, normálně. Cool. Taky Matrix. Já jsem byl jako 2 monstry od něj a prostě ho propíšu. No já se... Co? Ti se rozmnožuje nějak to. Jako, odkud si to vyberou, ty vole?
Jak se kolem toho si otáhneš? Before I kill you. Ok, mě to. Vy se neberou. Ti se množí nějak rychle. There you Já jsem to rozbil po druhé. Zase. Ty duvo. Jak se vyhýbají, že ty smrdí? show some skin. Jak ty zase zabiju, tak já už fakt nevím. Proč nebojuješ ty hovado? Die. Bože. Ok. Ale ne, zabijte. Tak jo. Matrix. Show some skill before I kill you. Kom skočit tu tady. Máš po hlavě. Mám řekni tak, ty vole. Jak jsi se... Jsi strefil, jo? What a risk. Co to? Tak a už zahoď do té šachty. Moment, já si vyplním vyblovanou krkavičku. A čekej, ty nejsi ten takový ten úplně brutální luk? To nebudu dát. Ach jo. Tak ti ho rejď. Byl jsem ten tvé takový... Tyhle, to jsou na hlavu, že... Jebe. Tvůj oblíbený žebřík. A 5metrový. Tak nám kdo to živé nutné, no. Jo, tu je ten paňák. Really? To já už zajebu. Já se nemůžu trefit, jako. Čekal jsem, že ti to dojde. Ok. A teď spadl dolů. Saď se. Takže hnedka tenhle. Papa. Ok. Co máme tím, když tady udělal takový bordel? Když máme zaprvé za šachy, to bude. No vidíš, že tady to je teda. Já už na tom ostrově, nebo ty katapult. Jako. Šreku. Konečně. A točíš se a jednou zase chce, že... To přežiju, když skočím dolů? Ne, už to zkouším. A jo, vlastně. Hej, já to mám facepalm normálně. Ok, jak to nepřežil. Já myslím, že to přežiju. To mi neříkej. Tohle mi kurva neříkej. Ne. Takže lidi, asi se odezvíme a dej patrně do té šachty. Zatím. Čau. Tohle prostě vám musím ukázat. Čupte. Fotbal! Pojď do branky, pojď. Messi. Jo, je to gol! Co? Ty zmůže. Faul, červená karta normálně. Co